Ahoj, já jsem Petr, vítám vás u dalšího videa a dneska tady mám něco speciálního, na co si myslím, že asi všichni z vás čekají netrpělivě. Je to Huawei, nebo jestli jste Huawei Mate 10 Pro. Ten telefon se dělá ve dvou verzích, je Mate 10, je Mate 10 Pro. Česká republika nebo Huawei Česká republika se rozhodli, že tu Mate 10 neuvedou na český trh, uvedou pouze ten Mate 10 Pro, ale připravili na něj speciální cenu, která opravdu je, si myslím, že na tuhle výbavu špičková. Ale než se podíváme na samotný telefon, tak pojďme si zase říct, co je v balení. Tady naleznete rychlonabíječku, naleznete tady datový kabel na USB-C a naleznete tady sluchátka, které jsou dost podobný takovým těm klasickým appleáckým EarPods a s konektorem USB-C. Takže je poměrně jasný, že na tomhle telefonu jack na 3,5 mm sluchátka nehledejte, nebo konektor, ten tam určitě nenajdete. Ještě v balení je takovýhle silikonový pouzdro, je to z takového toho měkkého silikonu. Tady je matný, tady je čirý, krásně to sedí na ten telefon. Ten telefon má skleněný záda, trošičku klouže, takže jestli chcete, určitě si na to dejte ten silikon. A ještě poslední samozřejmě věc, tady ten pin na vyndání SIM karty. Tak a jdeme se teď mrknout na samotný přístroj. Ten, když se podívám, tak je takovýhle krásně skleněný ze zadu. Bohužel dost se samozřejmě patlá, jak už je to u těchto skleněných ve zvyku. Když se mrkneme na ovládací prvky nebo na to, co tady najdeme na telefonu, tak samozřejmostí je kovový tělo. Zepředu, zezadu, jak už jsem říkal, krytý sklem. Z pravé strany zesilování, zeslabování, zapínání, ze spoda reproduktor, USB-C, mikrofon. Z druhé strany potom naleznete slot na dvě SIM karty. Pozor, nejedná se o hybridní slot. Tenhle telefon nemá slot na paměťovou kartu a využívá 128 GB ramky, která je uložená uvnitř. Pardon, 128 GB paměti pro vaše uživatelské data, jinak telefon má 6 GB ramky. Z vrchní strany samozřejmě druhý mikrofon, tak jak to bývá na odclonění okolního šumu, a trošku netypicko proti ostatním výrobcům infračervený port na ovládání například klimatizace nebo televize. Ze zadní strany potom čtečka otisků prstů, tu musím pochválit, že je velice dobře uložená. Jestli si pamatujete, dost jsem tady za to hanil Samsungy, který uložili do stejné řady s foťákama a člověk se po paměti když se dívá, samozřejmě nedíváte se z druhé strany, ale po paměti dost se to pletlo s foťákem. Tady je to uložený na dobrém místě, pokud vám vyhovuje čtečka otisků prstů vzadu a ne vepředu, tak tady je to uložené na dobrém místě a výborně hmatatelná a musím pochválit i, že je tam poměrně velice rychlá odezva, ale to je asi, si myslím, že u tohohle nebo u téhle kategorie telefonů docela žádoucí. Ze zadní strany, tak jak jsme zvyklí, jsou tady u posledních nebo u nejlepších modelů Huawei jsou tady už soustavy dvou čoček odlejky, doplněný jsou tady tímhletím duálním LED bleskem a tentokrát se tady nachází čočky od odlejky Sumilux a musím přiznat, nebo musím vám oznámit s potěšením, že ten telefon je první telefon, aspoň jiný jsem zatím nenašel, který disponuje u foťáků u obou clonou 1.6. Takže to je, co se týká zadního fotoaparátu, jinak je tady zase ta klasika 12 megapixelů barevnej, 20 megapixelů černobílej, zepředu potom je 8 megapixelový. U těch zadních čoček ještě se sluší říct, že je tam optická stabilizace, pouze ale u té hlavní čočky, nikoli u té zoomové. Telefon, když už si pustíme, tak tady vidíte, že se jedná o téměř bezrámečkový displej. Jeho velikost je 6 palců, poměr stran 18:9 a je vyroben, jedná se o OLEDkový displej. Telefon, když si pustím, dotknu se tady ze spoda, tak jste určitě viděli, jak rychle ten telefon naběhnul, jak rychle reaguje. Tady
když se podíváme do nastavení informace o telefonu, tak jedná se už o poslední systém Androidu verze 8, takže Oreo s poslední nadstavbou MUI od Huawei. Telefon pohání Kirin 970, ten procesor v kooperaci s AI učením. Je to jeden z prvních telefonů, kterým touhletou funkcí disponuje, řekneme si o ní za chviličku. Dále je tam 6 GB ramky a jak už jsem říkal, 128 GB pro vaše uživatelská data. Tak, pokud se ještě mám vrátit k displeji, tak abych sem byl úplně kompletní, tak displej má rozlišení 1080 na 2160 a 403 dpi bodů. Pokud se podíváme na výkon telefonu, pustíme si klasika Antutu Benchmark, tak se dostáváme na hodnotu 175 889, to znamená, přibližujeme se někam, nebo jsme u hranice kolem Samsungu S8. To, co na tomhle telefonu určitě vás nejvíc zajímá, tak je fotoaparát. My jsme si ten telefon vzali do docela dost prostředí. Byli jsme zvědaví na to, jak bude fungovat clona 1.6. Docela jsme s tím fakt byli překvapení, fotí to nádherně. Já si myslím, že kde ten telefon oproti ostatním vyniká, tak je zejména při nízkém osvětlení. Tím, že je tady ta soustava dvou čoček, tak můžete to použít na portréty, můžete to použít na fotografování na makro a pokud se podíváte tady na fotky, které my jsme tímhletím telefonem vyfotili, tak opravdu musím uznat, že portrétní režim je opravdu perfektní. Tam, kde je ten rozdíl trochu, kde je znát, ještě podle mě aspoň ne úplně odladěná ta verze, je, že fotky, které jsou foceny za denního osvětlení, paradoxně, kde všechny telefony nemají většinou problém, tak tady tohle to trošku přeexponovává, kdy je obloha podle mýho názoru docela přepálená. Nicméně portrétní fotografie opravdu úžasný, tak jak je odskloněný popředí od pozadí, na rozdíl například od Note 8, kde opravdu je potřeba, abyste stáli přesně, jak vám ten telefon říká, 1,2 metru, tak tady ten problém není a připadalo mi, že je jednodušší tu portrétní fotografii vyfotit. Navíc, a to už je stejný se Samsungem, ty fotky jsou v tom přístroji uložený tak, že vy můžete i dodatečně si vybrat, na který bod chcete doostřit a tohleto teda je patrno, nebo tohleto se dá řešit v postprodukci. Abych zmínil funkci, kterou jsem vám slíbil, jedná se o AI učení, tak tahle funkce ve spolupráci s procesorem Kirin 970 funguje tak, že v momentě, kdy vy fotíte nějaký objekt, tak telefon dokáže rozpoznat až 13 druhů objektů, záleží, jestli fotíte jídlo, jestli fotíte portrét, jestli fotíte oblohu, jestli fotíte kytky, tak je zde uložených 13 takových režimů, který lze fotit a díky tomu ten telefon například tu fotku přizpůsobí a je to nastaví trochu jinak kontrast, trochu jinak saturaci, takže takhle funguje AI učení. Výhodou toho je, že veškeré informace, které se ohledně tohle zpracovají, tak se zpracovají přímo na tom čipu, to znamená, není potřeba k tomu jakýkoliv přístup na internet nebo na cloud. Tohleto AI funguje i v menu, to znamená telefon si tak, jak vy s ním pracujete, tak on se postupně učí, hledá si ty aplikace, které vy spouštíte nejčastěji a přizpůsobuje tomu celý tohleto prostředí. Takže díky tomu ten telefon dokáže potom fungovat daleko rychleji. Mate 10 Pro bude v Čechách prodeji od listopadu a tenhle ten telefon přichází s velice
příznivou cenou 20 990 korun. Je to perfektní cena, je to cena, která se rovná i například prodeji, tuším v USA, kde startuje někde kolem $930, takže konečně je stejná cena, poměrně crossover celý trh, takže tahle ta cena perfektní. Ještě mám pro vás speciální informaci, že k předobjednávkám na tenhle ten telefon od nás dostanete takovej dárek, který my ještě v tuto chvíli nesmíme říct, co to bude, ale ten dárek bude velice hodnotný. Pozor, platí to pouze k prvním pár kusů, takže nedostane se asi určitě na všechny, ale kdo dřív přijde, ten dřív mele. Jestli se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte nám dole pod ním dát palec nahoru. Nezapomeňte to, že ještě kromě Mate 10 Pročka bude přicházet Mate 10 Lite, ten už je v prodeji ten týden. No a já se s váma budu těšit u dalšího videa. Mé jméno je Petr, huramobil.cz a čau u dalšího videa.